Do you feel the vibes? OK, lidi, počkejte chvilku, tady jsem si omylem rozbil stativ, když jsem zkoušel šroubovat. Takže jo, čau vesličky, jsem tady zase já, Stáňa, na našem společném kanále s Vaškem, Coolmax. Nemám brázky, jo? Ne, to je úplně divně. Moje oko. No, nevím, je mi to jedno. Proč se asi takhle otáčím? Protože mám židli. Tak přisunem trošku víc. A dneska to bude zkušené Smart Challenge. Kdysi dávno jsem na svůj kanál vydával superový zkušené Smart Challenge z videa, který se jmenoval Hardcore zkušené Smart Challenge, nebo tak něco. A padlo špatně, na konci jsem žral takovýhle zbytek palivých chipsů. Nebylo to fakt retardovaný, jenom jsem to chtěl prostě zkusit natočit, jelikož už jsem to vymazal. Ale dneska to bude tvrdší. Jelikož jsem šel do krámu a kvůli tady tomu kanálu, na který teď budu natáčet, na Gravity Gummy bohužel ne. No, to je jedno. Tak jsem si... Proč jsem vlastně řekl Gummy? Řekl jsem Gummy? No, nevím. Jsem prostě Stáňa. Tak, tady máme toto. Pálivý chili papričky. Počkej, co? Já jsem řekl pálivý chili papričky? Chili papričky jsou vždycky pálivý, ne? No, ale kromě toho mají ještě takový bonus. Jsou strašně hořký. A vlastně bude to spočívat v tom, že pokaždé, když se zasměju, tak jednou sežeru. Co je na tom špatného. A nakrájím je, nemám fakt tady vrásku, nebo to je ten Monoko. Jo, to je Monoko, jsem se podobal, no za jedno. A vlastně, když na konci stanovíme si něco, třeba když budu mít 15, když budu mít jakoby, to vypadá fakt strašně, já. No, takhle. Když budu mít 15, to je tolik a tolik, kdyby to někdo nevěděl, jo. To bude easy. Tak jestli budu mít 15 zasmátí, tak si na konci dám do pusy dvě ty chili papričky najednou. Už někoho jsem prohrál. Takže jo, jdeme na to. Takže jo lidi, jsem zpátky. A jo, já jsem zapomněla nakrájet chili papričky. Tak chvilku počkejte. Nebo víte co? Já budu ukusovat. Takže si tady vyndáme krásně takhle. Já si radši dojdu pro talířek. Máme tady krásný talířek, který ani nevím, kde jsem koupil. Takže jdeme si na to dát kyblíček, vytáhneme si chili papričku. Stůl mám tam, jo, takže jo. Tak to dělám takhle. Sem. Vidíte to? Takhle to vypadá. Takhle. To je hnusný, jak je to dlouhý. Jen tak s porovnáním mýho ksichtu, jo. Tylko to mám vedle obličeje. Reálně ta chili paprička je delší než můj obličej. Kdyby se mi natáhnul, zkusím natáhnout, tak když ji natáhnu, tak ona je větší než můj obličej. Jako jsem teď, že já si budu muset narvat 2 do pusy, jestli překročím 15. Dáme to takhle. Když 5 zasmátí, tak půlka, když 10, tak celá, když 15, tak 1,5, když 20, tak 10. To, počkej, dvě. Takže tady to mám takhle. Takhle tady je ta hnusná chili paprička. Ochutnáme? Ne.
lidi, já se asi ještě... Počkejte chvilku, já se... OK, lidi, napil jsem se. To fakt jako pálí, i když jsem to jenom olíznul. Jo, já to nechci dělat, ale musím. Pro vás to udělám, takže jo, můžeme jít na to. Pustíme si video, jdeme na to. Co čekal? Takovýhle lano. Takovýhle... Lidi. Co čekal? Takovýhle lano. Co čekal, že to nepraskne? No, jdeme dál. Lidi, prostě ta holčička mu dala bombu. Prostě ta holčička ho totálně skolila. Dobré, že tady skončila, že se někdy nic nestane. Co to čaká? Udržel jsem to lidi. Ne, já nic se stane. Ne. To je takový běh. Lidi, proč by se tají tom životě? Dělám, že jsem se široký. Ne, lidi, ne, lidi, tomu se musí se smát prostě, jo. Lidi, já se asi ještě jdu rychle pro skleničku vody. Máme tady skleničku domácí vody a jo, jdeme si sednout, sklenička je dole, vytáhneme si nechci lidi, fakt nechci, ale musím. Jejda, to Vivka má strašnou tu. Je to fakt chili paprička, jo? Kousnul. To je strašně pálivý a strašně hořký. Lidi, po tady tom vám fakt bude špatně. Kámo, lidi, komte na to, kolik jsem ukousnul. Chápete to? Já jsem ukousnul čtvrtku, ty čerpačky. Fuj. To normálně úplně strašně pálí, úplně, kámo, úplně hořký je to. Fuj. Jdeme dál. Jo. OK. Super, no. Dobře on to.
Wow. Jsem dělal asi milionkrát. I love it. Jo, nejsou bát. Nevím, jestli dělal kámo. Kašu. To bylo nemohu dobrý. Já jsem se to bylo dokolí, hej. Ne, to fakt nejde. Počkejte, já si jednou ještě svůj zvuk. Vidíte, to fakt nejde, hej. OK, schválně kolik zbaštíme chili papriček, napište mi to do komentářů. Ty vosku, lidi, mě se do toho fakt nechce. Tentokrát už divnu menší kousek. Já se tady dneska popleju, fakt hej. Ne, není to dobrý. Fuj. Jdeme dál. Fuj. Fakt strašně pálivě, strašně hořký. Dobře sněli tu kypečku. Je to tam vnútru saky. To jsou nějaký opilci, ne? Který chtějí pomoct. Ne. Ne, že to dítě nepustí. Pomůžník. Jo, představně. On přes to dítě přepadne a on je tam zavřené. Představníš pomůžníka. Kámo, nevím, jak to dělá, nevím. Proč lezeš na tu skříň do prčit? Nelez tam! Já vím, že... Ty vosku, já vím, že ty skákat parkour, ale nelez na tu skříň. Co si děláš? To spadne, ne? Spadne. To je jasný. To spadne. No však jsem to říkal, že to spadne. Bože, co? On se tam zvedl a on ho trefil tím míčem. Jo, kočky, to jsou nejštěpnější. Get in. Ona prostě spadla do koše. Konec, jak je to vtipný. To je hrozně vtipný, ale když se udržíte, tak je to v pohodě, co? Au. Rusko. To je jasný, Rusko nebo Ukrajina, jedno z toho. Oni prostě vzali stoly a udělali si z toho skokánek, proč ne? Co by se mohlo stát? Už bylo stačit tady taky, to je záda. Jo. Pokud dobře vím, tak jako si už bychom měli mít 3 zasmátí. Hej lidi, já fakt tu polovinu ty chili papričky, já se dostanu do té poloviny a tu druhou polovinu sežeru na posezení. A já ani nevím, proč se směju. Lidi, proč jsem do toho videa šel? Už je tolik, chápete, já už jsem skoro v polovině chili papričky.
Ještě 5 minut to musím, protože všem dvakrát cítnu. Moje záda. Proč by to v životě někdo dělal? Proč? Jo, to jsem viděl. Ty vosky, teď to musí stát tak vypěnej. Au, to bude bolet. Ne, co děláš? Co děláš? Ne. Jo, musí strašně bolet tady takhle, stehno. To je takhle, tady to musí bolet. Tady takhle, tady to. Come on before he gets here. Au. Já stole. Tak to pod ní bude, buď to pod ní praskne, nebo se stane přesně tady to. Díky zabě. Čím to je jako dobrá kvalita. OK, lidi, udržel jsem se. Au. Okay, Reese's magic trick during the Super Bowl. Bye-bye! Disappear. Hello! Do it, Kitsy. Can you do it? Okay. Ne. OK, dobře. Dobře. Ty, ještě 4 minuty, já si uspím. Se vlastně nesmím zaspat, protože... Jakože, břicho, jestli... Fuj, fakt hnusný to je, hej. Jdeme dál. To musí tak bolet. Really, guys? Ne, Hoverboard. To se tím největší pány. Hey, we don't want to miss this. Že mu to ujede. Určitě, jsem to rozjede, ne? Kind of got the shakes a little bit. No, si nesmím tu bůžu scénu. Jsem říkal, ujede mu to prostě. Něco jako půjde do toho. Do přijde to asi. Já jsem se na tom jednou vyjela asi 3krát, co jsem na tom jednou sekal. Jo. A ještě tam je to gumový na tom, jinak by to nepřežil asi. Jo. On tam měl gumu nebo co? Ne, to bude do koulí, já to vím, to bude do koulí. Tak to fakt muselo bolet, hej. Ne, proč to necháš dělat tak malý dítě? Však je jasný, že spadne. Ty rodiče jsou fakt strašný. Ne, kola ne. Fakt ty rodiče jsou fakt strašný. Nechápu, jak to je, co se tam stalo. Ne, jdeme se dívat dál. Ty vosku, ona má kolečkový brusle a skočí na trávu. Lidi, to také vypustujte. Jo. Don't stand. Oh.
Au. Počkej, co? Ne. Jo, dobrý, já jsem dopadal na kole, jo, to bylo dobrý. You okay? Ne, on má ještě zlou ruku, on je takový... Tak nemám ruku. Ale si zrovna neumí řídit, ne? Tak. Tykou jsem se nezasmál. Au. Jo. Můžete vysvětlit, prostě to lidi dělají. This is the second one too. You gotta lean it. Oh. Plocka. Takže jsme na zem, I told you to stop! Ale jako zachránit taky takže jsme to docela dobrý škoda, no. Ne, tady to teď nemá cenu se na to dívat. No, ok, jo, lidi. Já si myslím, že pro dnešek by to mohlo být všechno, protože jsme dokoukali videa. Nevím, kolikrát jsem se zasmál, ale nebylo to moc vtipný video, ale fakt jsem jako trpěl. Vy chcete, aby se počalo i tamto? I to, jak jsem udělal tady to? Jste nemyslí? Chápete, že já jako musím sežrat? Polovinu tady to. Polovinu. OK, lidi. Takže, jelikož jsem se zasmál, myslím, že 5krát, tak to uděláme takhle. Nebudu žrát jako půlku, protože tady to je přibližně tak půlka, ale sežeru půlku z tady to, takže takhle nějak. OK? Protože to na zasmátí byl takový polo. Takže jo, lidi, jdeme na to. Fuj. To fakt jako nechce, tak já. Nenatáčejte zkušenost na challenge ještě s tady tím. Tak to fakt musím jako zapít. Fuj, není v té, po tady to mi bude fakt jako špatně. Já si myslím, že pro naši video by to mohlo být všechno. Doufám, že jste se pobavili, břáne. A Zdar příště. Yo!